Alo, ahoj chvízci! Nedávno jsem si pořídil skvělou novinku od Panasonicu Lumix S1H. Rád bych vám ji představil a podělil se o první dojmy a záběry. S1H je bezzrcadlovka, určená především na točení videa. Ale to neznamená, že nedělá skvělé fotky. Nabízí široký výběr formátů na jakýkoliv typ snímání. Nahrává videa například v rozlišení 6K s poměrem 3:2 z celé plochy snímače o frekvenci 24 snímků za sekundu. Vše bez časového limitu, a to především díky aktivnímu chlazení integrovaného ventilátoru, který rozvádí teplo a tím umožňuje neomezené nahrávání. Je to první kamera se stabilizovaným senzorem. Disponuje 5-osovou hybridní stabilizací, která zahrnuje elektrickou stabilizaci s mnohem účinnější korekcí Dual IS2. Stabilizace je přímo v těle a potlačuje tak nežádoucí pohyby či třes ruky. S1H disponuje tichým provozem, dvěma sloty pro SD kartu, výkonným výklopným otočným dotykovým displejem s vysokým rozlišením a skvěle uspořádaným menu. Stavový LCD displej je skvěle čitelný a naleznete na něm vše potřebné od stavu baterie až po režim snímání, kvalitu snímání, expozici času, ISO a podobně. Co se týká objektivu, pořídil jsem si k této mašince Lumix S Pro 2470. Je to univerzální objektiv, poměrně širokoúhlý, tak i teleobjektivní. Přepínání z automatického ostření na manuální je zde. Objektiv zaostřuje už od 37 cm a i když nemá stabilizaci, využívá stabilizace bez zrcadlovky. A to je poměrně dostačující. Také je utěsněný proti prachu a vlhkosti a je certifikovaný Leicou. Tudíž kvalita je zaručena. Co se týká kontrasti a ostrosti, je to perfektní. S1H je nejlepší bezzrcadlovka při natáčení při slabém světle. Točí nejlepší detailní videa, zkrátka dobře zvládne vše, co od něj očekáváte. Bezesporu je to nejkomplexnější bezzrcadlovka. Jediný mínus pro někoho může být váha a velikost. Přeci jenom pokud točíte z ruky, tak se po chvíli natáčení pronese. Ale na to, co vše dokáže, je ještě malý. Nicméně pokud člověk potřebuje skutečný pracovní nástroj, nikoli hračku, tak je Lumix S1H perfektní volba. Ty vejš,